Dobré ráno, odpoledne či večer, kdykoliv kdy nás posloucháte. Tady je Kuba a vítám vás u podcastu Opilovači, ve kterém se zabýváme opilováním, opilovači a čímkoliv, co s tím souvisí. Se mnou tady dneska je Evča. Ahoj. A dneska jsme si říkali, je 16. dubna, venku je krásně, 26 stupňů tady v Praze, takže jsme si říkali, že se úplně nabízí povídat si o barvách, o tom, kolik krásných barev květů máme dneska venku. Tady se úplně nabízí začít otázkou. Efi, co je to barva vlastně? No Kubo, neptáš se na začátek na úplně jednoduché otázky. První věc, která z nás napadne k barvě, je nějaká vlastnost materiálu. Jenomže ta barva není jenom třeba, když si vezmu vodovky, tak ten pigment barevný. To, jak my vnímáme nějakou barvu, tak je kombinací toho daného materiálu, zároveň osvětlení, který nám ten materiál osvětluje, nebo případně jenom osvětlení, pokud nevnímáme odraženou barvu, ale jenom to světlo. No a samozřejmě i naší nervové soustavy, která to musí nějakým způsobem přechroustat a ten náš mozek nám potom řekne, jestli je to spíš žlutá, červená nebo modrá nebo nějaká jiná barva. Čím je ta barva způsobená, nebo to, co my vnímáme v tom mozku, tak jsou nějaký elektromagnetické vlny rozsahu, kterému my říkáme viditelné světlo. Ty vlnové délky, které jsou viditelné světlo pro nás lidi, jsou někde v rozsahu 380 až 750 nanometrů. To je to, čemu se typicky říká viditelný záření nebo viditelný světlo, který nějakým způsobem vnímáme. Tohleto viditelné světlo se potom může odrážet od různých materiálů. Někdy se to světlo jenom nějaká část jeho pohltní, nějaká část se odrazí a my potom vnímáme tu odraženou vlnovou délku od toho daného materiálu. Když mi tady zasvítí lampa nějakého hezkého bílého světla na list, tak všechny ostatní vlnové délky, kromě zelený, se mi pohltí a já pak vidím jenom tu zelenou. Jo, takže to znamená, že to viditelné světlo, ten rozsah těch vlnových dílek, jde rozdělit na nějaký dílčí barvy? No, a svým způsobem, že určitě všichni znají nějakou jako duhu, kde si člověk řekne, tady jsou nějaký barvy, ale zase záleží na tom, jak my to vnímáme, záleží na tom, jaký máme receptory pro to světlo, který ty barvy jsou pro nás dobře viditelné. To znamená, že jsou někde jako v maximu toho, co jsou ty naše světločivné buňky schopný vidět. A ty maxima těch světločivných buněk u nás, u lidí, ty jsou kde teda? Přibližně. My máme jeden pigment, který je schopný vnímat modrou barvu. Jasně. Ten typicky máme všichni. A pak máme dva, který jsou se velmi příbuzný, a to pigment, který je schopný vnímat červenou barvu a zelenou barvu. Ty jsou si docela blízko. Myslím si, že i mezi posluchači se najde určitě několik lidí, kteří třeba jsou schopni vidět jenom jednu z těchto barev. Je to docela běžná věc. Říká se tomu barvoslepost, ale to neznamená, že ten člověk nevidí barvy, jenom znamená, že jeden z těch pigmentů nemá. Takže tam potom zase záleží, jaký ten pigment člověk má, na tom, jak je schopný vidět ty barvy. Jo, ty mluvíš o pigmentech, kteří jsou teda v těch buňkách světločivných, kde teda dochází k čemu? To, k čemu dochází v těch buňkách, je, že mě na tu, když si vemu teď sebe jako člověka, mě na sítnici přijde nějaké světlo. Já tam mám vlastně 3 typy těch buněk, 3 typy těch čípků. Každý z nich je citlivý na jinou tu část toho spektra. Jeden je na tu modrou, jeden je na tu červenou a jeden je na tu zelenou. A v momentě, kdy mi tam přijde třeba modré světlo, tak ten čípek, který je citlivý na tu modrou barvu, v něm taková speciální molekula to světlo pohltí, stane se v něm nějaká chemická reakce, on trochu změní svoji konformaci, změní to, jak vypadá ten pigment a vyšle dál ten signál nějaký elektrochemický, který se mi potom přes nervové buňky dostane až do mozku a tam se ten signál dál zpracovává. A takhle to probíhá teda u nás. Když bychom si vzali jiné organismy, třeba hmyz, u tohoto je podobný nebo jiný? Ten mechanismus je hodně podobný, když se podíváme přímo na to, že je tam zase nějaký ten pigment, který přijme světlo, něco se s ním stane a vyšle ho dál. Nicméně ty pigmenty jsou typicky citlivé na jiné vlnové délky. Spousta hmyzu
na rozdíl od nás není schopná vnímat červenou, zase je schopná vnímat třeba ultrafialovou, která u nás se vlastně ani neřadí do toho typického viditelného světla, protože lidé nejsou schopni vnímat ultrafialovou, ale kdyby si asi třeba taková včela nakreslila rozsah toho svého vidění, kdyby si včela definovala viditelné světlo, tak by do ní naopak jako nezahrnula červenou a zahrnula by do ní ultrafialovou. Takže to mají trochu posunuté od nás. To je včela. My jsme si v nějakém předchozí epizodě povídali o tom, jaký jsou opylovači, takže včely jsou jedna skupina, jsou nějaké další skupiny, co třeba ptáci. Ptáci to mají skvělý. Ptáci na rozdíl od nás nemají jenom 3 ty buňky, nebo 3 ty typy buněk, které by byly citlivé na 3 typy světla. Mají dokonce 4. Ty mají tu ultrafialovou, ale na rozdíl od včel mají i tu červenou. Takže tomu se říká, že jsou tetrachromatičtí, že prostě mají 4 ty buňky. To, co se stalo u ptáků, nebo teda spíš to, co se stalo u nás, na rozdíl od ptáků, je, že savci po dlouhou dobu své historie byli spíše noční tvorové, nepotřebovali tolik diferencovat barvy. No a tím pádem ztratili některé ty světločivné pigmenty. Zatímco teda ptáci si ponechali možnost vidět i ultrafialové světlo. Většina savců dokonce ani nevidí 3 druhy barev, nebo nemá 3 ty světločivné pigmenty, ale jenom 2. My a někteří další primáti jsou takovou dobrou výjimkou. Předpokládá se, že to je zejména kvůli tomu, že jsme potřebovali v nějakou chvíli umět rozlišit zralé a nezralé ovoce a umět rozlišit třeba tím pádem nějaké červené plody od zelených. Rozhodně to tak nemají ani všichni primáti. U některých z nich je to i tak, že jsou to schopné třeba rozlišit jenom samičky, protože ty vlastně mají 2 kopie toho genu pro ty barvy, zatímco samičci bohužel mají jenom 1, takže se nemůže stát, že by si mohli vybrat z těch pigmentů. Tak to by bylo asi na nějaké delší povídání. Jasně, ale to se teda netýká savčích opylovačů, což jsou primárně netopýři, případně nějací drobní hlodavci v některých případech. Ne, těch se to netýká. Ti by neměli být trichromatičtí, ty by neměli mít 3 ty barevné čípky, ale jenom 2. Oni taky, spousta z nich má třeba noční aktivitu a mnohem důležitější než ta barva. V tu chvíli pro ně může být i třeba čich, nebo v kombinaci s tím, že ten květ je nějaký dostatečně výrazný, dostatečně světlý třeba, takže nemusí být vůbec barevný a může být jenom nějaký bílý nebo žlutý a musí dostatečně vonět. A když to jenom zkusím nějak shrnout, to znamená, že vlastně mezi jednotlivými typy opylovačů se to může poměrně dost lišit od teda nějakých ptáků, motýlů, kteří vnímají dobře červenou a nejenom tu teda, potom tu máme třeba ty včely, který zase dobře vidí v tom UV. Je to poměrně jako široká skupina s poměrně jako rozdílnými způsoby vidění. Ono hlavně si u toho musíme uvědomit, že ta evoluční historie hmyzu je vlastně docela stará. Představovat si, že když se to takhle moc rozrůznilo u obratlovců, kdy ty rozdíly jsou taky velké, takže u toho hmyzu to u všech bude stejně, tak nedává smysl. Prostě oni mají tu evoluční historii za sebou taky docela velkou, spousta z nich se k něčemu přizpůsobila, někdo z nich se taky přizpůsobil spíš životu v noci, takže nebude mít ten repertoár těch pigmentů tak bohatý a někdo z nich zase to vidět potřebuje. Každý to má trochu jinak. Ty motýly, který jsi zmínil, tak někteří z nich těch pigmentů mají ještě mnohem víc, třeba 5, nebo snad i 8. To jsem si dokonce našel příklad těch 5, to je otakárek v Japonsku. Ten má prokázaný systém s 5 těmi receptory. Ono teda existují, tam pak ještě zase záleží, jak to zvíře je to schopný zpracovávat v tom mozku, že? Takový ten oblíbený případ, jak se to jmenuje, mantis shrimp, mořského korýše, který má těch receptorů 13. No hrozně moc. 15. Takže by člověk řekl, že musí vidět ty barvy fakt jako detailně. Nicméně tam je zase otázka toho, jak to zpracovává ten mozek a co z toho je ten mozek toho zvířete schopnej rozlišovat. Jak moc se třeba jiný ty receptory slučují dohromady, protože jak moc v tom ten mozek vidí rozdíly. Nejde rozhodně vidět nekonečně mnoho barev. Co jsme tu trochu už nakousli, tak jsou nějaké UV barvy. Přece jenom jsme si o tom neříkali úplně moc. Co to teda vlastně je? My to nevidíme jako lidi, protože proto nemáme receptor. Je tam nějaká hranice pro nás viditelnosti. Ty včely to teda vidí. A jak to vidí? V jaký podobě asi? Ono se to jako
těžko usuzuje, jak to vlastně vidí, ale není to něco, co bychom měli úplně oddělovat od ostatních barev. Jak jsem říkala, kdyby včely si definovaly viditelné světlo, tak by tam pravděpodobně nebyla červená a byla by tam UV barva, protože by to měli celé to spektrum posunuté do těch kratších vlnových dílek. Jo. A tím pádem, pokud budou mít nějakou barvu, která by byla třeba bílá pro nás, ale vlastně by neměla tu UV složku, ta bílá, tak pro ně asi úplně bílá nebude, protože pro nás vlastně bílá barva, to jsme možná neřekli, je taková barva, kde jsou rovnoměrně zastoupené ty vlnové délky. Jasně. A zároveň na tom, jestli je to spíš bílá nebo spíš šedá, tak záleží na tom množství, kolik toho světla vlastně jako dostaneme, jak moc se to jako odráží. Ale pokud já bych měla bílou, ve který by mi chyběla v uvozovkách třeba ta červená, tak už to pro mě bílá nebude. Jasně. No, ale to je hrozně zábavný a hlavně to vede na úplně úžasnou, za mě úžasnou myšlenku, že to, jak my vidíme ty barvy těch květů venku v přírodě, tak se vůbec nedá přeložit do toho, jak to vidí ty včely. A nejenom včely, teda i ty ostatní opylovači. A teď každý z nich to vidí ještě jinak. Jako snahy proto si to minimálně představit docela jsou na to krásné práce, které se snaží nějakým způsobem právě srovnávat to, jak minimálně na základě těch receptorů, ze kterých jako umíme číst nějaký to, jak moc se jako aktivujou tím světlem. Tomu se říká excitace, tak jak moc ty excitace jsou jako silný, tak na základě toho my si umíme představit, jaký ty signály ty včely dostávají, a nějak to porovnat s tím, co vidíme my a jaký ty signály dostáváme my. Ale samozřejmě představit si, jaký barvy by přirovnala včela bílou, ve který není UV barva. No, těžko říct, no. Jasně. A vůbec, jestli by tuhle barvu od týhle dokázala rozeznat, a to už je jako to je další level jako komplexnosti. Hele, pojďme si ale zkusit nějak jako aspoň ty barvy trošku kategorizovat a říct si třeba, který vlastně v té přírodě lze potkat, aspoň tak, jak je vidíme my, či nevidíme my. A jaký jsou nejčastější barvy, které bys takhle v přírodě mohla potkat? No, rozhodně takhle na jaře jedna z barev, kterou potkáte úplně všude, a vlastně nejenom na jaře, tak bude nějaká žlutá barva. Je to jedna z velmi jako častých barev a je to taková hodně jako univerzální barva na lákání opylovačů, rozhodně včely, pestřenky a spoustu těchto jako běžných opylovačů na tu barvu půjdou. Je to barva, na který se spousta opylovačů shodne, že ji vidí. Je to jako velmi, velmi jednoduchý takový jako univerzální způsob lákání. Dokonce spousta třeba pestřenek se asi rodí s tím, že ta žlutá jim přijde nejatraktivnější, takže je to pro kytky taková jako bezpečná varianta toho, co dělat. Další barva, kterou můžeme vidět, tak je nějaká modrá fialová barva. Ta bývá mnohem častěji preferovaná včelama a čmeláky a dalšími. Čmeláci jsou taky včely. Jasně, a to bude tím, že ji dobře vidí, že mají na ně ten receptor. Jo, to je tím, že přesně, tím, že ji dobře vidí a že na ní mají receptory. Když si vezmeme květy, které jsou třeba červené nebo oranžové, tak to, jak jsem říkala, ty včely nevidí zas tak dobře. Nicméně to můžou být barvy, které dobře vidí třeba ptáci. A proto spousta květů, které jsou opylovány třeba kolibříky, tak právě bude červená a bude je prostě lákat. Jasně, takže u nás je bohužel moc nenajdeme, protože u nás zrovna ty ptačí opylovače nemáme. Jo, ne, že by třeba máky spolíhaly na to, že na ně budou lítat kolibříci. Jasně, ale ty nejsou jenom červený, zároveň otázka, jak moc je to kulturní, jako nějaká vyšlechtěná forma. Člověk nemůže brát ty vyšlechtěné formy prostě jo. Tak moc potaz, protože ty šlechtíme my, aby se líbily nám. Jo, ono u těch máků tam budou zase nějaké vzory, o kterých budeme mluvit později, jo. Ale není to tak, že máky čekají na to, až přiletí kolibříci, to zase ne. A zároveň třeba někteří ty motýly, kteří mají právě divně posunuté ty pigmenty, tak si myslím, že existují i motýly, co vidí právě červenou barvu.
Takže prostě hold si musí počkat máky na jiné opilovače. No vlastně podobně na tom jsou i třeba růžové květy, které taky lákají motýly, protože zase růžová je taková jemná červená. No, červené květy můžou být ještě jiným způsobem lákavé a to tak, že se snaží napodobovat nějaké jako vošklivé, rozkládající se maso a typicky to zase není samotné, ale je to s nějakou vůní a spousta takovýchhle červených květů pak láká různé mouchy, které si myslí, že to je mršina. A tam asi nejde ani tak o tu barvu samotnou, jako spíš o to, že to je tmavý. Tam jde o to, že to je tmavý, o to, že jsou tam třeba různý kontrasty, spousta těchto kytek není jako jednoduše červená, ale přesně ten květ nějak jako valíruje, že někdy je trochu tmavší, někdy je trochu světlejší a snaží se to napodobit tu barvu, občas i trochu tu jako strukturu toho vošklivého rozkládajícího se masa a ten zápach, takže to pak láchá nějaký mouchy. No a nesmíme zapomenout na bílou. Jasně. Což je varianta, která je pro kytky vlastně docela jednoduchá vyrobit. Zase spousta tý bílý, my ji vidíme jako bílou, ale teď jsme se o tom dlouho bavili, může mít nějakou UV barvu, takže to zase může být víc nebo míň bílá podle toho, jestli tam ta UV barva je, můžou tam být nějaký vzory. Ale třeba zase v nějakých teplejších krajích, tak bílé květy můžou lákat různé noční opylovače. Ta kytka nebude investovat zdroje do toho, aby dělala nějakou složitější barvu. Jediné, co vlastně chce, je, aby ten květ byl aspoň trochu vidět, proto bílá barva. A zase je to dost často spojený s nějakou vůní, takže prostě třeba netopíři lítají rádi typicky na nějaký bílý nebo světle žlutý kytky. Jasně, ono to asi i trošku víc odráží světlo v noci, takže to trošku je světlejší, taky může hrát roli. A taky je to častý u kytek, který vlastně už nepotřebují opylovače. Že přešli třeba na nějakou strategii, díky který sice květy mají, ale opylí se sami. A jelikož tím šetří asi na zdrojích, který používají pro tvorbu těch barviv, tak prostě typicky zahodí vlastně tu schopnost toho barvivo dělat. Jo, to rozhodně. V tomhle by mě teda nejvíc zajímalo, proč vlastně tak hezky vypadají pampelišky, když pokud vím, tak pampelišky se taky obejdou bez opylovačů. Ono to není tak jednoduchý a myslím si, že to je na celou epizodu. Dobře. A myslím, že to je na to pozvat si takovýho Jindru Chrtka, aby nám o tom pověděl, protože to jsou jako úžasné šílenosti, jak je to s pampeliškama. Je to docela králičí nora, kterou jako bych někdy ale chtěl jako prozkoumat. Je to zábava. Co je taky zábavný, anebo možná aspoň pro mě a pro některý ne, tak jsou zelený květy. Vlastně to taky člověk najde. Takový jako nevýrazný nějakým způsobem, aspoň opticky nevýrazný. Ono, takhle. Určitě existují zase některé zelené květy, které podobně jako některé ty bílé už to opylování nepotřebují, ale některé z nich taky lákají různé mouchy a brouky a vlastně v tu chvíli nespoléhají tak moc na tu barvu. Nedělají to proto, že by chtěli být zelené, protože vlastně, když jsou zelené, tak nebudou moc nápadné v té ostatní vegetaci, ale zase dost často spoléhají na nějaké vůně, takže prostě přilákají opylovače, kteří sice nepotřebují, aby ten květ byl tak moc vidět, ale potřebují, aby byl třeba cítit. A dost často to bývají různé jako relativně malé květy. No jasně, na to je úplně úžasný příklad. A tak rostlina se dokonce jmenuje pyžmovka mošusová, Adoxa moschatelina. Je to malinkatá kytička, která teď tak nějak bude začínat kvíst. Najdete ji v takových hezkých lesích, vlastně asi hlavně listnatých, a s docela dost jako bohatou vrstvou nějakého humusu. A jmenuje se pyžmovka, je to prostě tím, že docela typicky zapáchá takovou jako bezovou vůní, ale je úplně nebarevná. Doporučuji, kdybyste ji chtěli vidět, tak třeba na medníku nebo kolem medníku určitě roste. Tam je rozhodně krásný výlet na i spoustu jiných barevně kvetoucích rostlin a tohle je dobrý doplnění. Jo, to se mi líbí, no.
No a Efí, prosím tě, jak ty rostliny tvoří ty barvy? Další záludná otázka. No rozhodně ne tolik záludná jako předtím. No, barvy. Tak možná začneme od toho nejjednoduššího, co tak jako obecně vidíme na těch kytkách kolem sebe. Nejčastěji vidíme zelenou barvu. A teď nemluvím o květech, teď mluvím o rostlinách obecně. To je asi něco, co si naši posluchači zvládnou představit a určitě o tom slyšeli třeba ve škole, o tom, že existuje nějaký chlorofyl, že je to nějaký barvivo, díky kterému ta rostlina získává energii, umí zachycovat energii ze sluníčka a vyrábět si z ní cukr ve zkrácené formě. Jestli si to pamatuju dobře, tak chlorofyl pohlcuje všechno, co není zelený záření a to zelený odráží a proto ho vidíme, je to tak? Jo, je to tak. Takže to je teda, jak udělat zelenou. To tak. Už teda víme. Jak udělat jiný barvy? No, když se ještě odrazím od těch listů, tak to, co tam je, byť není vidět, tak jsou nějaký karotenoidy. A ty v těch listech fungují jako ochrana toho zeleného barviva. Můžou mít i nějakou asi trochu jinou funkci, ale z velké části je to ochrana toho, že pokud mám moc toho světla, tak ta rostlina je schopná ho nějakým způsobem se prostě zbavovat přes ty karotenoidy. Jasně, takže to je nějaká ochrana, která pohlcuje asi primárně UV, který poškozuje buňky a DNA? Možná nejenom. Myslím si, že teď bych asi kecala, jestli jenom nebo nejenom, ale prostě přebytečný světlo nebo přebytečná energie se umí právě ničit přes ty karotenoidy. Jasně, a z toho pak známe teda třeba varianty rostlin, nějaký šlechtěný, který mají krásně barevný ty listy, který jsou teda způsobený tím, že tam jsou namnožený ty karotenoidy. Jo, pokud si teď nevím, jestli mě napadá konkrétní příklad, ale pokud si vezmete třeba to, jak vypadají stromy na podzim, kdy vlastně opadá listí a ty stromy, protože chtějí šetřit energii, tak chlorofyl nějakým způsobem rozloží a ty látky si zase vezmou z toho, nebo aspoň nějakou část. Tak to, co tam zůstane, proč jsou ty listy červené, oranžové, žluté, tak to jsou ty karotenoidy, co tam zůstanou. A ty teda najdeme i v květech, kde můžou za tu barvu toho květu. Jo. A možná nějaká evoluční cesta byla skrze to, že nejdřív to bylo na ochranu těch listů a pak nějak to došlo k tomu, že se s tím začaly barvit ty květy. Jo. A jakou barvu my tím dostaneme z těch karotenoidů? To je teda asi to, co vidíme na těch listech, ne? No, je to hlavně nějaká oranžová, žlutá, červená, záleží pak jako záleží na konkrétních karotenoidech. Když to budou nějaký karoteny, tak to bude spíš oranžová, když to budou nějaký xantofily, bude to spíš žlutá a potom na tom, jak je ta barva intenzivní nebo jak je tmavá, tak trochu záleží na jejich koncentraci, anebo případně kombinace ještě třeba s nějakým jako jiným barvivem. Jasně, tak to máme jak vyrobit zelenou, jak vyrobit žlutou, červenou, žlutou. Co modrou? Jak bys vyrobila modrou? No, to je moje oblíbená barva, nebo obecně škála modrá, fialová, červená. Když si představíme třeba jaterníky, které teď už jsou asi odkvetý, ale je to taková kytička, kterou podle mě lidi znají, nebo aspoň pokud nás poslouchá někdo, kdo bydlí vedle světlejšího lesa, tak jaterníky jsou docela dobrý příklad. A v těch květech jsou barviva, kterým se říká antokyany. A ty nějakým způsobem reagují na to, jaké je pH v té buňce, jak moc je ta buňka kyselá nebo zásaditá. Čím je kyselější, tím by měly být více do červené, čím je zásaditější, tím by měly být více jako do modré. A krásný experiment, který si můžete sami vyzkoušet, pokud budete mít takovýhle list. S jaterníky to funguje určitě skvěle, ale i třeba s plicníkem nebo s jakýmikoliv antokyany způsobenými barvami. Vemte květ, hoďte ho do mraveniště, mravenici vám na to nastříkají kyselinu a uvidíte, jak se vám z modré až fialové stává růžová. To naprosto roztomilý a skvělý. To je hezký. A já si myslím, že tohle určitě můžou znát i pěstitelé hortenzí nebo jiných květů, který mají podobnou barvu.
který... A bože. Já jsem si vypla. Jasně, ten efekt kyselého a zásaditého budou asi znát i pěstitelé hortenzí, možná i jiných rostlin, které mění vlastně tu barvu toho květu podle toho, jestli jsou pěstované v zásadité nebo v kyselé půdě, úplně stejným způsobem vlastně, jako je to s těma mravencema, takže v té kyselé taky jsou růžovější, v té zásadité jsou takové jako spíš do modra. Tak... Myslím, že si dokonce člověk může pořídit speciální zálivku, kterou by to mělo jít ovlivnit. Wow, Nevím, jak moc to funguje, případně napište, jestli s tím máte nějaké osobní zkušenosti. Ok, tak to jsem neslyšel ještě, to je dobrý. Jasně, tak tím jsme prošli nějaký teda barvy, ještě něco, co může způsobovat vlastně zbarvení toho květu? No, může. Když se tak ptáš. Rozhodně to, že v těch květech je nějaký pigment, je taková jednoduše představitelná cesta, jak tu barvu vyrobit, ale může záležet i na tom, jak se to světlo odráží. A na těch květech můžou být různé mikrostruktury, říká se jim třeba různé papily a podobně, které vlastně způsobují to, že se to světlo z toho povrchu toho květu bude odrážet nějakým způsobem, nebo že se třeba nějaké vlnové délky budou odrážet lépe než jiné. Tomu se říká strukturní zbarvení. A pokud třeba znáte některé, nebo taky fyzikální barvení se tomu říká, pokud znáte motýly různé, kteří jsou různě jako do modra a tak tam to je ten mechanismus podobný, tam to dělají třeba šupinky těch křídel, které taky mají nějakou strukturu a nějak odráží to světlo. Není to tak, že by ten motýl byl modrý, ale jenom jde o to, že to modré světlo odráží. A něco podobného na menší úrovni může být i u těch kytek. Můžou takhle odrážet třeba speciálně to UV záření, některé tyhle papily. A tím, že jsou to struktury přímo v rámci té rostliny, tak i ta rostlina s tím může nějak manipulovat. Jasně. Dobře, takže teď jsme si vlastně povídali o tom, jak vzniká barva, nebo co to je barva. Povídali jsme si o tom, že ji opylovači můžou různě vnímat, že ty rostliny teda i můžou za to, jak si tu barvu vytvoří. Já si myslím, že já jsem teď mluvila hrozně dlouhou dobu. Tak teď se budu ptát já tebe, ať to není tak monotónní. Protože vzhledem k tomu, že jsme teď brali nějaké to pozadí toho, jak to vypadá, jak to vzniká, tak by mě vlastně zajímalo, Kubo, k čemu je ta barva těm rostlinám dobrá? K čemu tak jako ta barva typicky slouží? A to je hodně dobrá otázka. Barva, aspoň teda v biologii, jako možná to bude znít triviálně, ale slouží ke komunikaci. Komunikace mezi organismy je hodně důležitá, potřebujeme předávat nějakým způsobem nějaké signály. V tomhle případě se jedná o jeden jasný signál a to je ten: prosím tě, drahý opylovači, přileď sem, tady je nějaká struktura, na kterou chci, aby si přiletěla. Přičemž v tomto případě rostliny chtějí nalákat opylovače, protože chtějí, aby přenášeli jejich pyl. Opylovači samozřejmě pyl přenášet nechtějí, ty se tam letí hlavně najíst nebo získat jiný zdroj, popřípadně se tam jako sednout, protože je to nějaký jako dobrý bydýlko, a ze kterého se dá dobře koukat do světa. Nicméně v drtivé většině to lákání je nějak spojený u těch opylovačů s tím, že si pamatují nebo od narození vědí, že když poletí na takovouhle barvu, tak tam bude nějaká odměna. Něco, co můžou sníst, čím se můžou uživit. V první řadě vlastně ty opylovači potřebují tuhle informaci získat, potřebují najít ten květ a potřebují ho najít v nějakém poměrně heterogenním prostředí, přičemž většinou to pozadí, na kterým ty květy hledají, tak je zelené. Je to jeden z důvodů, proč vlastně třeba ty včely, u kterých to víme, ale i jiné organismy, tak proč mají ten receptor vlastně nastavený na tu zelenou, jeden z nich, protože ten používají jako ten vůči kterému vlastně hledají ten kontrast. Takže je potřeba, aby ten květ byl nějakým způsobem vnímatelný jinak než jako zelený. Případně když je zelený, tak musí teda lákat nějak jinak, hlavně na tu vůni. Kubo, je to tak, že já, když budu opylovač,
tak si teda najdu to, že květ je třeba žlutý, najdu si to jako kontrast vůči tomu zelenému pozadí. Tam to končí, nebo tam bývají nějaký složitější systémy navádění? Jedna část je navíc teda toho opylovače, tady je nějaký květ prostě v té krajině, najít ho někde na té třeba i louce. Druhá věc je, co se děje potom, když ten opylovač dosedne na ten květ, tam se pak dějí další věci. A ten opylovač musí nějakým způsobem strčit ten zozáček do toho květu správně, ne vždycky to může být úplně jasný. Proto v těch květech jsou něco, čemu říkáme nektarové návodníky, oni teda nemusí vést jenom k nektaru. Jsou to typicky struktury, většinou, když na ně koukáte v tom květu, tak jsou to kroužky, kolečka, ale můžou to být i nějaký jako čárky. A jde hlavně o to, aby vytvořili nějaký kontrast ještě v rámci toho květu. Ukázali tomu opylovači, tak, tady je vstup a tímhle s tím směrem strkáš hlavu, aby ses tam najet, tam je ten nektar, tam je ta odměna, tam je ten pyl. Jedna z teorií, jak to vzniklo, je nejspíš ta, že opylovači původně létali na květy kvůli pylu, který jedli. Pyl byl kontrastní oproti tomu květu, protože je dobře jako viditelný na kontrastu v UV, takže to vnímali opylovači jako ten cíl, ke kterému mířili. No jo, ale ty rostliny možná tohle chtějí schovat, ten pyl, a chtějí navíst na ten nektar, zatímco jim ten pyl dají třeba někam na zádíčka nebo na jinou část toho těla, aby teda zamezili tomu opylovači, aby se tím pylem přežral, ale aby se najet tím nektarem, který vlastně ta rostlina mu chce dát, protože toho má habaděj. Takže tyhle návodníky na těch květech mohou být poměrně komplikovaný, třeba když se podíváte do květu náprstníku, tak tam vidíte takový jako kroužky, kterých je tam hodně, a ty teda i třeba v UV, teď nevím, jestli odráží nebo absorbují, ale jsou viditelný v UV kontrastně. U některých rostlin, jako jsou třeba pryskyřníky, tak se může jednat jenom o to, že ta část ve prostřed je kontrastnější proti té části na kraji. Viděl jsem krásný pokusy, kdy vlastně tyhle kvítky z těch květů tak je utrhli, otočili, nalepili a koukali se, jak na to budou opylovači reagovat, a no světe div se, někteří opylovači lezli prostě do kraje tak moc, že z toho spadli. Když se ještě teda takhle ptala, tak určitě se taky chtěla zeptat na nějakou změnu barvy květu, že jo? Já jsem možná ještě chtěla dodat jednu věc, kterou asi hodíme na naše sociální sítě. A to, že kdyby vás zajímalo něco víc o tom, jak kytky vypadají pod UV, tak existuje krásná databáze švédská nafocených květů přímo pod UVčkem, takže tohle, o čem tady Kuba teď mluvil, o těch vzorech, kdy je to, některé ty kytky vypadají třeba jako terč, kde to je jako sem se tref, tak to si můžete prohlédnout v té databázi, a těch rostlin je tam vlastně docela hodně takhle nafocených. Myslím si, že se dokonce jmenuje ta stránka Naturfotograf, což se typicky blbě hledá, protože Naturfotografy, Natur něco, takových je hodně. My to najdeme a dáme to jako odkaz na ty sítě, protože já to třeba teď, když na to zkouším to tady najít, tak to najít nemůžu. Ale jo, jsou to fakt krásný obrázky. Stojí to za to vidět. Je to úplně jiný svět. Rostliny, o kterých si myslíte, že jsou pouze žluté a my jako pouze žluté vidíme, tak dost často mají nějaké návodníky do středu, přesně šipky, sem strč hlavu. Je to super. Vlastně se to dneska docela dost studuje, je to i způsobený trošku posunem v technologii, kdy už dneska umíme pomocí neúplně standardních foťáků, ale nějak upravených foťáků, tak vlastně si udělat fotografii té části, nebo aspoň té části UV spektra, kterou vnímají ty zvířata, ty opylovači. Samozřejmě je to nějak udělané tak, abychom my to mohli vidět, takže to není úplně přesně, jak to vnímají oni, ale je to nějaká reprezentace pro nás, abychom si to mohli aspoň představit, kde ty kontrasty jsou. Krásná věc k těmhletěm návodníkům je, že ta rostlina s nimi taky může manipulovat v průběhu života a že v momentě, kdy ta rostlina potřebuje opylit, tak tam ty návodníky jsou. Příklad je třeba jírovec maďal, který by možná v tu dobu, kdy budeme zveřejňovat tohle epizodu, už mohl kvíst. Teď ještě nekvetou. Ty mají ty návodníky žluté v momentě, kdy ten květ potřebuje opylit a ještě není opylený. Potom, co se dostane pyl na bliznu, tak se tam stanou nějaké chemické signalizace a ty návodníky se změní ze žluté, čímž pádem pro včely dobře viditelné na červenou, čímž pádem pro včely neviditelnou barvu a najednou
to ty včely přestane zajímat a přestanou tam lítat, přestane tam být odměna. Tohle je teda příklad nějakého dílčího části toho květu, může se ale měnit i barva celého květu, což se děje třeba u plicníků a u těch je zase krásně vidět, že mění barvu celého toho květu, mění z modrý na červenou, ne, z červený na modrou, pardon, ale ona tak teda není červená jako červená, ale je to způsobený nějakými antokyany, je to spíš taková jako růžová, pro ty včely asi teda vlastně viditelný, protože to pořád má nějaký tu část v té modré části toho spektra. Tam se vlastně mění takhle celá ta barva toho květu, přičemž to hlavní, co chce ta rostlina sdělit, tak je podívejte se, tady už žádná odměna není v tom starém květu, nelezte tam, šetřete síly, je jaro, opylovačů je málo, takže rostlina potřebuje, aby šetřili síly. Podobně to a nejspíš i s tím jírovcem maďalem, kde zase je to strom, má hromadu květů a potřeba byly opylený všechny, takže nemá smysl, aby vlastně ty zvířata lezly na květy, které už jsou opylený, tím nedej bože se vyčerpali a neměli dost síl na to opylit všechny ty květy. To je krásný, že ty rostliny umí být i takhle hodný na ty opylovače, když chtějí. Jako občas se to daří, je to samozřejmě, oni pomáhají si hlavně sobě, je to nějaký evoluční souboj, kdy se samozřejmě ve chvíli, kdy se to vrátí nějakým způsobem na zvýšený reprodukci a zvýšené množství úspěšně opylených vajíček a tím vyprodukovaných semínek, tak se to pro tu rostlinu vlastně v evolučním běhu vyplatí dělat. Zároveň teda rostlinám se vyplatí dělat i spoustu mnohem ošklivějších věcí opylovačům. O čem jsme vlastně mluvili v nějaké z předcházejících epizod? Měli jsme celou epizodu o šálení, a teda mluvil v ní hlavně Martin s Petrem, ale jo, měli jsme, kdy jsme i trošku naťukli vlastně nějakou roli barev trošku, nebo nějaký jako, jak můžou barvy pomáhat k šálení. Jasně, máme skupinu rostlin, hlavně, že ukažme si na ně, na orchideje, což je taková skupina, která těží hlavně z toho, že se trefuje do těch preferencí těch opylovačů v nějaký populaci, nebo populaci spíš společenstvu rostlin, kde řekněme jsou rostliny stejné barvy, třeba žlutý, ty opylovači lítají jak na ně, dostávají z toho nějakou odměnu, tak pak občas zalítnou i na tu orchidej, která je právě naláká na tu barvu, ale nedá jim žádnou odměnu. Ta orchidej spolehá na to, že vlastně je tak podobná těm rostlinám, který mimetizuje, ty opylovači díky tomu vlastně zachytí a tím, že umístuje ten pyl na nějakým způsobem specificky, tak dostane ten pyl z nich, přestože mezi tím letěli i na jiné rostliny. Pěkně nehezký. To evoluce, no. No jinak další věc, že, kterou ty rostliny můžou dělat, je to, že toho opylovače zmatou tak, že prostě budou vypadat všelisjak. Takový to, když existují zase orchideje, naši typický zločinci, kteří můžou být barevné tak či onak. Prostě opylovač se v tom nestihne zorientovat, která je která, a když tam budou jako žluté orchideje a fialové orchideje, opylovač se naučí, že třeba žluté tentokrát nejsou dobré, protože nedávají nektar, ale už s tím se to nějak jako sveze a ta orchidej si udrží obě barevné varianty, protože to toho opylovače bude dostatečně mást. A děje se něco, čemu se pak říká frekvenčně závislá selekce. Krásný šálení. To je skvělý příklad Lorhiza majalis, prstnatec májový, která právě má tyhle dvě formy, které jsou barevně úplně jiný. Vlastně v populaci, kde jsou víceméně vyvážený ty formy, ten opylovač vlastně nedokáže si zapamatovat na moc dlouho tu barvu, že jo? Takže, nebo nejenom barvu, ale to, že ho vlastně ta rostlina zklamala této barvy, takže potom, co přiletí na růžovou, který nic nenajde, tak jak si přesně říkala, tak pak letí na žlutou, kde taky nic nenajde, pak zapomene na to, že ta červená nebo růžová ho napálila, letí na ní znova a takhle je vystřídá, než nakonec padne asi vysílením, no. Chudák. No, tak ono málo kdy roste na louce pouze jedna rostlina, tak to většina opylovačů to nějak snad zvládne, doufejme, ale... Jasně. No a s tím, jak říká, že na louce většinou neroste jenom jedna rostlina, to je vlastně další důvod, proč ty barvy máme. Jeden z důvodů, proč nejspíš je taková široká škála barev, tak je vlastně, vracíme se k té signalizaci, je to nějaký způsob těch rostlin, jak říkat těm opylovačům, hele, já jsem tady rostlina, ale jsem jiná než ty ostatní a mě si pamatuj, tebe jsem dobře nakrmila, tak tam mě prosím tě lítej a nelítej na ty ostatní,
protože když poletíš na ty ostatní, tak tam poneseš můj pyl, který tam necháš a to mně se vůbec nelíbí. Ne, zapamatuj si, že já jsem žlutá, nebo modrá, nebo červená, přileď na mě, už se jako drž téhle barvy. To je vlastně chování, kterému my říkáme flower constancy, neboli věrnost opylovače, kterou i docela zkoumáme, kterou nejspíš právě barva je jeden z těch důležitých znaků na těch květech rostlin, podle kterého se ty opylovači řídí. Je to asi dost podobný, jako když jdete do supermarketu. Vy se v něm potřebujete nějak zorientovat. A teď ty různý značky, že se vám to snaží taky trochu usnadnit. Jedna prostě sušenka je oranžová, jedna je modrá, jedna je taková, druhá je taková. A typicky ty ne až tak dobrý, tak se snaží napodobovat ty jako lepší, že jo. Když si člověk chce jako vybrat, tak musí nad tím trochu přemýšlet, ale ta barva ho k tomu nějakým způsobem láká. Ale co když já jako opylovač půjdu do toho pomysleného krámu, teď to není jenom o tom, že by mě zajímalo si pořád kupovat sušenky stejného druhu, ale budu mít chuť na nějakou konkrétní sušenku, budu mít nějakou preferenci. Co vlastně o tomhle se tuší, nebo jak to interaguje s tou barvou? Tak my už jsme si trošku povídali o tom, jaký jsou asi kategorie barev, jako samozřejmě to je tak jednoduchý, že to byly jenom kategorie, ale my máme i nějaké tušení o tom, jakou preferenci k těm barvám, případně k nějakým jako hrubým kategoriím některý opylovači mají, ať už založení právě na tom jejich systému vnímání, ale i zároveň teda na tom, že se někteří opylovači rodí s nějakou už jako vrozenou preferencí. Třeba u těch pestřenek, který my máme tak moc rádi a tak moc krásně je studujeme, tak u nich víme, že jejich jako primární preference tak je ke žlutý barvě. Dává to jasný smysl, prostě většina žlutých květů, na který lezou, tak je ten, který jim nabízí odměnu a zároveň je to barva, která je spojená právě s barvou pylu, což je jejich docela dost důležitý zdroj potravy. Takže tady víme, že mají takovouhle preferenci. Víme taky třeba u těch ptáků, že ty mají opravdu rádi tu červenou barvu, což je nejspíš spojený s tím, že vlastně většina plodů, když je zralá, tak je červených, což jim signalizuje, že tam je zdroj potravy. Takže ti ptáci, kteří se pak zaměřují na ty květy, tak ty květy se jim snažili říct, podívejte se, tady je nějaký jídlo, je to červený a vy víte, že jako jídlo je červený. Na druhou stranu, tyhle ty preference, které jsou nějaký jako vrozený, tak se mohou změnit i v průběhu života toho opylovače. Může dojít k vzniku takzvaných naučených preferencí, což vlastně je založené na nějaké zkušenosti. Oni si prostě zapamatují, že na téhle barvě nebo na květu téhle barvy se dobře najedli a tak právě tu preferenci změní, podle toho se pak teda si vybírají nadále až do nějakého bodu, kdy znovu zjistí, dobře, už to není tak dobrý a tu preferenci změní znova. Ta schopnost se učit se nejspíš teda u těch zvířat mění, víme ale, že u včel a obecně u včel, to znamená i u včmeláků a jiných včel než jenom včela medonosná, tak ta schopnost učit se je poměrně vysoká, u pestřenek k ní nejspíš taky dochází, u motýlů snad jsem taky slyšel o článku, kde lze ty motýly naučit na jinou barvu a u ptáků tam je to poměrně jako, tam to jde docela slušně. Já myslím, že u pestřenek bychom rádi zjistili, jak to u nich hlavně je, protože nás to nejvíc zajímá, ale nějak tak věříme tomu, že se ty jejich preference prostě životem musí měnit. Nebo na to už máme i nějakou evidenci, že se ty jejich preference prostě chtě nechtě v životě jako promění. Jasně, a pro ně je to jako důležitý, protože když se, že je to stejně jako s tím supermarketem, když najednou jako vlastně změní barvu těch nejlepších potravin pro vás, tak jako člověk musí taky zjistit, jako chvilku to trvá, je tam nějaký zpoždění, než ať už ta pestřenka nebo ten člověk na to přijdou, ale musí zareagovat, protože jinak by vlastně byli o hladu a to by znamenalo smrt a to je vlastně nemoc dobrá jako věc. No a Kubo, víš, co by mě zajímalo, nebo co by asi zajímalo naše posluchače, si myslím. Proč teda, když se ten hmyz a ty kytky umí takhle dobře naladit, je to pro ně vlastně nějakým způsobem výhodné, tak proč nejsou všechny kytky třeba žluté na té louce, nebo proč vlastně máme takovou diverzitu těch barev. Teď by to bylo jednodušší, ne? Prostě ten svět, myslím si, že to musí napadnout spoustu posluchačů teď, proč to tak vlastně funguje. Jo, tak doufám, že to posluchače zajímá. Nicméně ty kytky se potřebují, už jsme o tom trošku mluvili, když jsme se bavili o tom, k čemu vlastně je ta komunikace,
potřebují nějakým způsobem komunikovat, že jsou to rozdílné druhy, které nabízí ani ne tak nutně rozdílnou odměnu, ale že chtějí přemluvit toho opilovače, aby se na ně na nějakou dobu zaměřil a přenášel vlastně ten pil mezi jedinci toho jednoho druhu, aby se mezi nimi moc stal mezi jinými druhy, protože když jsem rostlina, tak potřebuju, aby se můj pil dostal na nějakou rostlinu, se kterou já se mohu rozmnožovat. Když se dostane prostě pil z jetele na pampelišku, tak moc semínek nevznikne. Žádný hybridizace tam prostě nedojde, jo, a ten pil jako je ztracený. To znamená, že ta rostlina musí přesvědčit toho opilovače, podívej se, lítej na mě, třeba tím, že mu nabídne tu odměnu nebo ho nějakým způsobem ošálí. Lítej na mě znamená, musíš mě umět rozezdat mezi ostatními. Takže prostě musím vypadat trošku jinak než ostatní. Samozřejmě ty rostliny mají nějakou omezenou schopnost vypadat jinak než ostatní. Typicky prostě rostliny, které jsou blízce příbuzný, tak vypadají dost podobně. Pampelišky nebo rostliny blízce příbuzný pampeliškám, tak budou z velké části, byť s nějakými výjimkami, žlutý, protože umí vyrábět to žluté barvivo, budou mít vlastně stejnou architekturu těch květů. Na druhou stranu budou se snažit odlišit od těch opravdu jiných druhů rostlin, třeba od toho jetele, aby opravdu vypadaly jinak, aby vlastně toho opilovače trošku přinutili k tomu, aby teda si vybíral jenom je, aspoň po tu chvíli, co nese ten jejich pil, vlastně tak jim zajistil něco, čemu my říkáme konspecifický přenos pilu, to znamená přenos pilu toho samého druhu. A na druhou stranu vlastně pro opilovače je zase výhodné umět poznat vícero těch květů jako květy, protože nechce být asi závislý jenom na jednom druhu rostliny, pokud to není nějaký hodně veliký specialista. Jasně, přesně tak. A my víme, že třeba čmeláci tohle to přesně dělají. Mají typ chování, kterýmu říkáme majoring a minoring, což znamená asi jako, no blbě se to překládá, prostě mají ten primární druh, na který lítají, řekněme ten jetel, ale u toho zkouší jako ty další možnosti. Neskouší jich ale až tak moc, protože oni mají omezenou schopnost si pamatovat ty věci a teď si musíme jako taky představit, že když ten čmelák do toho květu leze, tak on do něj musí umět vlízt. Ono to není tak jednoduchý, jako vlízt do jetele a dostat z něj tu odměnu. Vlízt do pampelišky a dostat z ní tu odměnu. Samozřejmě některé květy jsou jednodušší, ale to asi nejsou ty, které nabízí nejvíc odměny. Takže ty opilovači, pro ně je i výhodné si nějakým způsobem pamatovat, že toto je ta konkrétní rostlina, kterou vědí vlastně, jak z ní tu odměnu dostat. Takže vlastně tomu chování, který oni si takhle vytváří, třeba tady ty čmeláci, tak tomu říkáme věrnost opilovačů, věrnost právě k nějaký formě těch květů. Čmeláci to mají teda takhle, ty musí zkoušet každý jedinec vlastně, jaká ta forma se jim líbí, na kterou tu barvu se mají naučit. Včely medonosný, ty jsou vychytralejší, ty mají celou tu skupinu, ve které oni si dovedou předat tu informaci, že někde jsou nějaký zdroje a nějak vypadají, takže my už víme, že v rámci toho tanečku oni tohle dokážou vlastně těm ostatním říct a dokážou se i navíst na nějaký ten konkrétní zdroj. Tam je to rozdělení takhle vlastně mezi ty jednotlivé dělnice, která vlastně dělá co, která prohledává tu krajinu a hledá ty zdroje a která pak předá tu informaci dál a ty ostatní na ten zdroj letí. U jiných těch opilovačů, tak my víme, že do nějaký míry třeba takhle věrní jsou. Úplně nevíme, jestli je to daný jenom omezením vlastně té jako kapacity. Víme, že většina, no vlastně, že všichni ostatní opilovači si nějakým způsobem zprávy nepředávají. To dělají jenom ty včely medonosný, že pestřenky ty si prostě na květu nejspíš o tom, kde je co dobrýho nepovídají, nebo aspoň o tom nevíme, nemáme o tom žádný důkazy. A motýly asi taky ne. Pro ně ta věrnost může být právě výhodná, protože se naučí aspoň ten jeden typ toho květu, který zrovna je dobrý, dokud to funguje, dokud jim dává odměnu, tak na něj lítají. Samozřejmě ve chvíli, kdy ta odměna se přestane nějakým způsobem vyplácet za tu energii, kterou do toho vloží, to vyhledávání toho květu, tak pak nejspíš dochází k tomu, že zkusej něco jiného a začnou to preferovat víc, protože jim to dalo víc odměny. Já bych se tě teď hrozně ráda zeptala na něco dalšího, ale myslím, že se nám postupně nachyluje čas. Nevím vlastně, jak už dlouho nahráváme. No, asi skoro hodinu. Takže bychom to možná mohli bychom to utnout. končit.
My vám, naši posluchači, moc děkujeme. Už jsme říkali, že doufáme, že tuhle epizodu vydáme ještě v době, kdy rostliny, o kterých mluvíme, kvetou. A to teď bude trošku výzva, protože oni nám budou odkvětat poměrně rychle a nám zase bude postupovat semestr, takže nám bude přibývat těch povinností, zároveň i nějakých exkurzí ven. Na druhou stranu bych vás chtěl upozornit na náš takový, jako řekl bych, takovou přátelenou skupinu kluků na Instagramu, kteří založili něco, co se jmenuje Botanizuj. Rozhodně zkoukněte, ty zase dávají právě ty kvetoucí rostliny na Instagram. Jestli někdy někdo co takového vymyslí s opilovačema, tak to by bylo super, uvidíme. Každopádně díky, že nás posloucháte, rozhodně Choďte ven, když je hezky. Všímejte si rostlin, všímejte si toho, jak kvetou. Všímejte si, co na ně lítá za opilovače. Teď je ideální čas. Jo, to řekla hodně dobře. Nekoukejte jenom na ty Instagramy samozřejmě, koukejte i na to, co je venku. Na ty Instagramy můžete koukat, že jo, v tom autobuse a pak, když venku, jako, tak koukejte spíš, co tam je. Ale případně nám pošlete fotky a videa opilovačů, za to budeme hrozně rádi, to by bylo skvělý. Třeba vám můžeme říct, co to je za opilovače, když vás to bude zajímat. Dejte nám odběr, like a všechny tyhle věci, co by bylo hezký, kdybychom měli. Doufám, že se uslyšíme příště. Díky Efi za tuhle epizodu. Bylo mi potěšením. Mě bylo taky potěšení. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.